Ahoj všichni, moje jméno je Lukáš, vítám vás na kanále Top Army Shopu. Dneska se společně podíváme na ten nůž, jedná se o FH11CF od společnosti Ganzo. Jdeme na to. Společnost Ganzo nám nabízí samozřejmě spoustu nožů, spoustu variant nožů a spousta z nich se podobá jiným nožům, což zkrátka musíme tak nějak přijmout, oni se tím ani nějakým způsobem netají. Zkrátka to, co si u nich koupíte, tak je to u jiných značek, z jiných trošku materiálů, udělaný trošku jinak, ale většinou podstatně dráž. Dneska ten nůž vyjde na 990 Kč a za to dostanete čepel z D2 a uhlíkový vlákno na střenkách, což si myslím, že je docela velkorysý. Ale zpět, pojďme se udělat na ten nůž. Klasický zavírací nůž, který se nám zajišťuje na liner lock a je ve velice elegantním stylu. Moc se mi líbí ten carbon fiber na tom, ty uhlíkový vlákna, jelikož to zkrátka tomu dodává takový jiný nádech. Mám osobně ten jste u mě už několikrát určitě mohli vidět, mimochodem společnost Ganzo ho taky napodobovala. Ten má taky právě carbon fiber, taky má uhlíkový vlákna a moc se mi to na tom líbí. Co by nás na tom noži mohlo zajímat, na co bychom se měli zaměřit? Pojďme začít rozměrama, jak už to je tady klasikou. Celková délka v tomhle případě je 20,5 cm, z toho v zavřeném stavu, tedy rukojeť má 12 cm a 8,5 cm potom má ta čepel. Tloušťka té čepele je 3,3 mm, hmotnost něco nad 100 gramů a jak jsem říkal, cenovka je kolem 1000 korun, což vzhledem k tomu, co tady dostaneme, není vlastně vůbec špatný. Když se opustíme od z těch základních parametrů, pojďme se podívat na něco trošku konkrétnějšího, a to sice na tu čepel. Čepel je z D2. D2 je nástrojovka, je odolná vůči korozi a víceméně jí není v řadě věcí moc co vytknout. Má skvělou řezivost, parádně nám drží ostří a je velice odolná. Máme tam odolnost nebo respektive tvrdost něco kolem 60 Hz, což je opravdu slušný výkon. Tvar čepele mají označený jako drop point, jelikož na konci se nám začne ta špička maličko stahovat směrem dolů. Ono to není úplně vidět, ale když ten už máte v ruce, tak jste si toho vědomi. Za mě je to spíš takový straight back, který má maličko stažený tu páteř maličko staženou dolů, což samozřejmě řada z vás může si myslet něco jiného, ale za mě to takhle působí. Nahoře na té páteři máme vroubky, kam si krásně můžeme zapřít palec, abychom mohli buď to hodně se do toho opřít, anebo zároveň s tím vykonávat nějakou jemnější činnost, což je super. Ta čepel má jednoduchý ostří, žádný zúbky, což za mě je naprosto opodstatnitelný. Ten nůž má být elegantní, jemný, takový pěkný EDC, což tady splňujeme, a nahoře je to takhle trošku zúžený. Potom dole je pěkný malý brusný choil a otevírání, jak jste si mohli všimnout, je pomocí tohohle z toho flipru vzadu, ničím jiným to neotevřete, můžete samozřejmě pak ještě ručně, ale to není úplně moc obratný. Ten nůž běhá na ložiskách, což je další věc, kterou tady úplně k té ceně nechápu, úplně mi k tomu nejde. Čekal bych nůž v těch materiálech na ložiskách s tím zpracováním tak aspoň o 1000 vejš, nicméně tady krásný chod právě díky těm ložiskám, což je za mě naprosto parádní. Zpracování je pěkný, když se potom vrhneme na tu rukojeť, ty střenky, jak jsem říkal, jsou udělané z uhlíkových vláken a uvnitř máme nerezovou konstrukci, nerezový core. Ten je tam kvůli tomu, samozřejmě, aby to bylo odolnější, ono s tou uhlíkovkou to není úplně až taková sranda, ona je sice pevná, tvrdá a tak dál, ale když potom ji vystužíte ještě tím nerezem nebo takovým tím kórem zkrátka z té oceli, tak je to samozřejmě ještě o trošku lepší, ale zase si tam přidáte potom nějakou hmotnost, s čímž se musí počítat. Tak, když se potom podíváme na ty střenky, jediná věc, která mi tady vadí, že ty střenky nejsou ničím zdrsněny, není tam žádná textura, jsou hladký. Ono ve výsledku díky tomu first finger groove tady, tam kam vlastně skládáte ten prst, to vybrání na ten ukazovák, tak vám to z té ruky se nebude vysmekávat, ale i tak bych tady bral nějakou jemnou texturu. Ale to je samozřejmě potom, co kdo si od toho žádá, co od toho bude čekat. Ten už se nám zajišťuje na liner lock, jak už jsem říkal, ten tam zapadne pěkně, dejme tomu je na 1/3, což je tak nějak optimální, aby se nám nezavřel do té ruky, a na konci potom najdeme klip na nošení v kapse. Ten klip se nedá přehodit na druhou stranu ani nahoru, ani na druhou stranu nahoru. Musíte ho nosit vždycky takhle, to znamená pro pravák ideálně tip-up nošení, krásný potom otevření
a leváci to mají víceméně dost podobný, akorát se to musí v té ruce trošku srovnat, takže tady v tomhle případě díky tomu flipru to nevidím ani jako problém. Jak už jsem říkal na začátku, u každého nože od společnosti Ganzo si můžete všimnout nějaký podobnosti. Za mě je tady dost velká podobnost s nožima od Chrise Reevyho. Doufám, že to jméno říkám správně, abych nedostal nějaký hate. Nicméně, pokud vám to připomíná ještě něco jiného, klidně mi to napište do komentářů, protože za mě oni to zkrátka tak nějak jakoby se někde inspirujou, udělají to levnější a z velice dobrých materiálů, což proč ne, za mě to na tom trhu místo má. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost, to byl nůž FH11 CF od společnosti Ganzo na kanále Topar Mi Shopu. Takže někdy příště. Ahoj.